Ahojte, vítam vás, máme tu špeciálne video z hry Titanic, teda Roblox, a Titanic blíži sa na nás. Ledovec, ty vole! Kamo, my nabúrame! Nabúrame, choď zavolať, choď ohlásiť toho ožrana, choď ohlásiť toho ožrana, čo to šoféruje. Kde je? Ja tam biežím ohlásiť. Nevím, ty vole! Natoč tú srážku hlavne. Ne, ne, doprava! Ne, ja padám! To tamhle lítá. Vidíš tamhle tu kameru, nebo co to je? Ne. Tady nadá mi někdo lítá. Pomoc! Kokos! Ty prdele, tak ty vole! Kurevská rána. Oh shit. Ty bláho, Kate. Pojď, jak se to celý ničí. Já do... nepůjdeme do podpalubí, to říct tím... Pojďme pozrieť škody, pojďme spočítať škody. My jsme po... Já jsem bývalý poisťovák. Ano. Ideme to spočítať, kade? Tady po schodoch. Po schodoch, nestávame po schodoch. Počkaj, daj, jak to je, ty vole. Jdeme tady dovnitř, jdeme dovnitř. Hlavně, že jsem si to dneska zpěval v autě. Ty vole, ty tak cupitáš s tým zadečkem, čo? Pojď za mnou, jdeme dovnitř, samozřejmě. Se podívat. Za ženským zadečkem, ty vole, já jsem nabural. Nabural jsem! Šťuk je před sebe na zadek. A tady nějaká divoženka, hej, holko, pojď. Ahoj. Byla dole a ty vole, tam Maxi. Musíme tam jít, nedá se svítit. Vole, podle mě tam... Kde to je? Jak retardí tu běháme. Ne. Jo? Ne. Oni tam uvězdili první třídu. Ty vole, prečo? Najdi sekeru, krompáč, diamantoji a... Tady je to úplně rozčízlý od toho ledovce, co jsem já. Kde? Podívá, tady chybí půlka letadla. Teda lodě. Prdlaj, však to je iba ní. Pacha, nespadni tam. Však to je iba čern. Aha, fakt to chýba. Tak chybí to utrlo, prosím. Ty vole! Ale jak se jde dolů? Já ti říkám, že tady to zastavili. 2000 years later. Já mám, tady. Pojď zpäť. Teď já jsem ve strojovně nějaký. Kde jsi? To nejsi ty. Kde jsi? Jsem tady, ve strojovně. Ale já tě nevidím. Tady, skáču za tebou. Ježíši Kriste. Pojď tam uvězněný lidi, musíme je zachránit, spadlo na ně to železí. Ty vole. Pojď dolů. Zhoďu tam. Hrozně moc vody tam je dole. Ty vole. Jdeme. A je tam někdo? A ne, pomoc. Ty jsi tě hodil, tam je hrozně ledová voda. Já mám dva boiler, minus dva boiler. Já nemůžu vylejt z té vody. Nemůžu najít východ. Pojď hore. Umírám. Ne, dobrý, ne. Dobrý. Pojď. Ty, kravo. Robíš. Paniku. V tom autě se ti to líbilo před chvílí, co? Jak jsi mě maloval. Proč nevím vylejt hore? Ale my tady dostáváme nějaký body asi. Ne. Ne? Ne. Musíme se zachránit. Kde jsi zas drol do prdele? Já jsem u té turbíny to kontroluji. Podle mě musíme jít úplně hore. Tak počkej, jdu za tebou. Ty si vylez normálně tím vylejzákem. Snažím se vylézt, ty vole, ale už 50krát jsem padl dole. Musíš polevou lejst. Polevou lej? Polevou. Máme olej? Čo? Já se spadnu mezi turbíny, takže já jsem v čoudu. Ne. Pojď. Ty krása, já jsem spadl do prostoru, kde se asi počítá, že tam nikdo nikdy nespadne. Jo, dobrý. Servisní můstek se otevřel. Tam někdo volá, sister v tom chatě. Kde jsi? Tady, u servisáků. Pojď, musíme jít zhore. Musíme jít do člunu. Hore. To to dlouho nebylo. Odkaz na video na hore, ten výborním rohu. Hore. Jack říká move. Kam move? Kde je Jack? Tady Jacku. Tady u sebe normálně napsáno Jack? Jacku, kam move? Já nejdem dole, to je debil, on nás chce zabít. A co tady bylo? Počkej, tu je nějaký oný Myers. Myers, bacha, Myers. Mike Myers. Tam je Myers, tam vyšel za tebou Myers. Aha, Myers jde. Aha, za tebou, to je Myers, pozri. Pozri, za tebou, tam. Ty vole, ty ho nevidíš, tu je Myers. Pane? Haló, slyšíš mě? Ano. Dobrý, ty mě vypadl mikrák, Dobrý, pojď, co se stalo? Tam byl Myers, kámo. Jdeme pro něj, má určitě nůž. Vidíš, pojď. Kudy chodí? Tu je Myers, tu je, zdrá, hore, chyť ho. Dobré, okej. Pojď hore.
To je ty ten vole... hořící? Ne, ty vole, kde je? On nám zdrhol. Pojďte už všichni ven, jsme v dekuce. A ty jsi zmizol. Ale tady je nějaký čudlík. Nebo dá se tam dostat? Ne. Ne. Kde? Cing, cing. Jo, jeden cheeseburger. Tady máme jenom hadry, ne? Aha. Počkej, já se kolik je hodin, kdy se zasekly hodní lodiny. Hodní lodiny. To je kolko? Která je velká? Pojď sem, tady bylo to místo, jak tady bylo to odvysílej to na tu loď druhou. A čím si to mám cinkat, ty vole? Tady je, pojď, tady jsou nějaký trouby. Tady se může vysílat. Já tam nevím skočit už. Tak tady hlavně nezůstane, kdyby se to náhodou začalo topit. Pohodě. My musíme jistit člny, kam jdeš zás? No nahoru asi ne. No však, pojď Kate. Drž sama. Co to tady zase je? Jack? Jack tady pořád nikoho hledá. On nás chce zabít. On hledá tu sestru. Ty vole, my jsme nakrivo. Rychlo, lodě. Jste tam. Iba kapitán může, albo crew. Já jsem kapitán. Tak stlač to. Only crew member. Nejsi kapitán. Tady nikdo není kapitán, kapitán je kde? Nevím. Tak to je v keli, pojďme se pozrieť dole. Launchet, aha to už bolo. Ale ako oni sú normálni, pustia jednu loď a zdrhnú? Víc lodí tady není a nefunguje. Anna Rose zase kouká. Ale tady je kapitán, by tady mohl být. Ja som tu dole, ja som skočil dole. Kate, musíme sa držať spolu. A Janek asi si šel. Dole, ty vole, dole dozadu. Abo dopredu, neviem či to je predok, dopredu. To je predok toto. To je predok, tak poď na predok. Poď, máme tu súkromčo. Neměli bychom jít dozadu radši, já si to pamatuju z toho filmu. Ty vole! Kam skočil? O, ona se zabila. Nevydrželi to lidi. Pojď, nevadí, choď dopredu a já tě budem držet dozadu. Tak jo. Uděláme si hezkou fotku? Jo. Můžeš tam už vyskočit? A já tam nemůžu vyskočit. Co to bylo? To prčic. Čuchám ti k zadku. Něco tady divně Jay-Z skřípá. Počkej, to se nerobí screenshot F12. Dozadu, protože tenhle ten zvuk je divný. Ty vole, podle mě víš, co je najviac divnější? Že ta loď je nakrivo! Ale tě úplně rovně! Nemáš jako kameru? Počkej, já mám monitor nakrivo, sorry. Já bych šel dozadu, nechci nic říkat. Ten předek nikdy nedopadnul ve filmu dobře. Ty jsi viděl film? Jo. Cheater. Cheater. Kudy se sem jde? Tady jsme ještě nikdy nebyli. Jo, aha, byli. Ty vole, teraz mi povedz, že ta loď je rovno. Ta loď je maximálně rovno. Ty vole. Rovnější jsem snad viděl jenom pravítko. Ale připadá mi, že jsme naklonění dopředu. A to čak to hovorí, ty vole. Jo, že jsme jako nakřivo. Kamo. Kde jsi? Pomoc, já se bojím. Kde jsi? Nevím, ty vole, šlapem hore. Ale tady je ten papagájí ten. Salonek. Teraz, ty vole! Kde jsi? Kam jsi se tam strčil? Kade? Tady do... Ty vole, to je hodně šikmý už. Však právě proto. Kde jsi? Tady s Edem jsme skovaný. Ty vole, tak to si mi pěkně pomohl. Tady vzadu na zádi jsme. Už, tak tam jsem išel, si povedal, že tam městě. No, protože my jsme šli do toho salonku se podívat. Oh my god, ty vole, to je pomocník. Máme tu ještě aj zombíka, ty kokos. Mně se mě připadá, že... To je za zombíka? To auto zombíka jsem! Čau. Ahoj. To byl dobrý. Ahoj. Jinak šel jsem teď tak dozadu, jo, když jsi mě hledal. Ale koukám, že jsi tam měl někoho jinýho, tak jsem radši šel. Čo, hovoril jsem, čo? Tady jsou jaký ptáci barevný, co tady dělaj? Kde? Jo, tady jsou jaký gejové vzadu. Pojď se na ně podívat. A ten jeden se úplně kinkal divně. Chtěl bych mít takovýhle růžovoučký oblečení. Hlavně pojďme nespadni. Ne! Jsi... Ne! Já jsem mrtvý! A to bylo naposledy, co jsme viděli Jacka. Jacka to on ma zhodil! Ed za tebou uskočil. Je tady ještě jsem Elizabetka. Tady. Jsem tady. Jo. Nic se nestalo, strich. Tak počkej, napojím to. Hlavně nespadni. Neboj se, vím, co robím. Pojď, co dělá tyhle ten blázen dole? Čo? Jak to dělá? Čo? Don't be surprised, tady píše nebo co. Nemáme být z toho překvapený, ale pojď, co dělá? Jak to dělaj? Ečko, co je Ečko? Nevím!
Kámo, daj si kolečkom čo najďalej loď. Sme v prdeli. Sme úplne v prdeli. Mám pocit, že tá loď sa potápa. Sme trošku naddimenzovaný. Kate? Drip, dead. Pojď, co tady dělají tyhle ty dva blázni? Já se bojím, ty vole, já jich na nich serem. Nech si skapu. Im on trampoline BHH. To malo být asi anglicky. OK. We all, we all, všetci, všetci tu zomrieme, ty vole! Panikář, největší panikář je tady. Pomoc. I ten pták utek, podívej. Mr. Rainbow. Co? Mr. Rainbow utek. Mr. Rainbow. Počkaj, tudy, tudy. Tudy. Takže, já jsem hore, aha. Hustý. Tada. Tada. To, ne, to není nejlepší místo, mi nepřijde. Je, to je úplně nejlepší město. A proč lezou i ten... Nevím, lebo je to najlepšie miesto! Ale ta holka říkala, aby sme šli za ní. Ne, nepočúvajú, ona žiar... Co to je? Ne, ne. Díky, tady umře! Ne, prosím, ja sa bojím. Kapitán je mrtvý, ti říkám. Není. Je? Tam on... byl jeden člověk, který byl kapitán a teď najednou vypad. Ne. Prečo ty ľudia zjapú? Ja sa bojím. Ne. Jdu hrát něco jinýho, tak zatím, čau. Ty vole, musí já tak zjápat ty ľudia. Oni panikaří. Treba jich zastřelit. Normálně, kde má... Za námi chodí nějaký lidi. Daj si vestu. Já mám vestu. Já ji nemám, já mám švěd. Tak skap! Pomoc, téročko, chyť ma za nohy například. Proč mi stojíš na hlavě, si myslím? Lebo je to nejbezpečnější město. Jak vypadá ta loď, když se to oddálí? Je v celku ještě? Jo. Jo, v pohodě. Já mám úplný plán, ty kokos, ono se to pěkně zošuchne. Ta loď se zešuchne dole a my budeme na nejvyšším bodě. A prežijeme jako jediný. Proč padáš dole stále? Protože mě tady tenhle ten hevos pořád do mě strká. Kam jsi zdrhol? Ne, my jdu na jinačí nejvyšší. Tam neprežiješ. Já si myslím, že ten je nejvyšší místo tohle. Ty vole, to je moja kláda. Já ho tam zkusím nalákat a strčit ho s tou opicí. Dobre, dobre, choď. Udělám... A zober mu tu opicu. Tak pojď za mnou. A schoď ho. On se predbehol, ty vole. No teď to je správný, já ho teďka přeskočím dozadu a ty ho rychle schodíš. Teď. To nejde. Vyšlo to? Ne. A! Ty vole. Pomoc. Ténočko. Já se bojím. Já se bojím. Tu vlevo, vpravo. Oni všetci skáču. Je to pěkná výška, nechtěl by se rozmajznout tamhle o ten lodní šroub. Vole, a tam někdo je, tam dole někdo strčí, trčí, visí, sedí, stojí, nevím čo robí, ty vole. Jdem se tam podívat, co se tam děje. Choď, pojď, oni tam pojď. Úplně skáču, zjapu úplně. Přesně tak, jdeme tam, ty tam vole. Něco důležitýho. Já mám na sobě vestu nasazenou, aha, proto běžím tak divně. Čak si pohledá, že nemáš vestu. Teda swimming jsem měl, Jack, hledaj Jacka. Tady je jak? Dobře jsme tady vyjumpli. Ty vole. Co? Hustý. Potom je jinak loď. Teď může být na ten komín možná poprvý. Jo, pojď. To dáme. Já jsem tam. Ty vole, jsme na komíně. Ne, ty vole, to nejde. Spadl jsem, něco se děje. Vypustí mě. To nejde. Teď já jsem v nějakom černom dimenzi. Nejsi, to je vrch komína, ty. Teď tady... Já jsem... Aha. Podám je časoprostorová. Jak se od těla to dostat, ne? No, jak jste sem vlezli, ne? Asi. Já jsem venku. Jak, ty vole? Skákal jsem po tom komíně. Který směrem? Ještě horšího. Kde jsi? Au. Vypadal jsem z komína. Dobrý, pohodě. Ty vole. Všude v pořádku, takhle to má být. Ty vole. Já se bojím. Pozri, tam už je voda. Tam je voda, pomoc! Tyjo, tady nikdo jede, klouže, hrozně moc klouže, kde jsi? Tady, pozri na toho typa, tu je Myers, aha, úplně vegeťák, ty vole, mám ptáláku, ty vole. Já si zapřu, ty jo. Protože to, už je to až nelidský, jak je to tady nakloněný. Já levitujem vo vzduchu. Ty vole. Tohle nedopadne dobře, ti říkám. Já jdem hore. Já se bojím. Co to je? Čo to bolo? UFO! Ty vole! UFO z galaxie, nebo... Takže aktuálne sme vyriešili najväčšiu záhadu sveta.
Řešili jsme, proč Titanic naboural. UFO. Mimozemšťani. Presně, ty vole. A nebo se otevřela tajemná časoprostorová kapsle. Pár lidí tady zůstalo nahoře ještě. Ne! Ty, co to bylo? Oh my god. Co to bylo? A je ticho. Teď se stane ošklivá věc, lidi. Já to se bojím. Vidět. Já se bojím. Jumpscare. Ne. Obrovský prostě. Pray I must go. Co to je? Počuješ to? To byl určitě ten, co řídil tu loď. Promiňte, já musím jít. Co žijete? What? Co to? Co? Nestrkejte mě to! Ne! Ty vole, ono to padá! Ne, nej, jsem... jsi predo mnou, pomoc! Musíme jít dole, pojď dole, rychlo dole! Ne, pojď dole! Pojď dole, to je ideál, to je jediné město, kde prežijeme, dobrý. Pojď! Okej, okej, běžím pojď. Kde jsi vylez po té bílé laně? Ne, jaké bílé laně? Laně, ty vole. Pojď dopredu, teraz to dáme. Pojď. To je blbost, ne? Není, ty vole, to je nejlepší řešení. Dobře, jo, my se možná zčupneme, veď? Oh-oh. Bacha. Jestli tam byli nějaký lidi, tak s nima a... Ještě tam někdo je, pozri vpravo. Pojď hore, kámo, skoč, to vyskočíš. Teď se nahýbáme jak teda? Netuším. Jdeme dolů zase. Jdeme zatím, bych řekl. A to proč jsi dozadu, dozadu? To je ti kravina, jste měli umřít člověka tady. No nestalo ti to za to? Jo, bylo to krásný vole, to spokojil mě. Mám bod. Našel jsem ho. Mám bod. Tak nejde to tam, ale to pojde. Ty vole, jak se teraz nakláňáme? Kam zas jde? Ty jsi skočil dole? Ne. Ty vole, teď se nakláníme ještě 30% víc. Pojď, preskoč zábradlí, chytro, zábradlí, ne, pojď. Ne, já už to asi nedoskáču. Pojď, hore, pojď, zachytím se. Ne, já se spadnu. Ne, kde jsi? Tady. Kam? Do vody. Pod lodí jsem. Vidím toho žlutýho, ještě jsem nespadl, ale já jsem zaseklý na turbíně, dobrý. Ne! Vyskákej tady moc, je tady jistá smrt. Ne, jde to. Jo, jde to. Potřebujeme nít. Tady jsou člověk z lodí. Já jsem v turbíně, ty vole, strčený. Nebo čo to je? Knipl. Musíš jít úplně na tohletom, nestrkej mě! Já tě nestrká, to nejde, hore. Tak vyskáka tam nahoru teďka, teď už to musí jít, teď je to tady z kopce. Jo, jsem tady. Jo. Jsem na tom, ooo, můžeme jít i na tohletom. Ah, pozri, tam jsou 2, 4, 5 lodí, henta se pretočila akurát. A tohle je největší frajeřina. Jo, a teraz. Tadaaa! Klidek. Ten noob se tam je tak zachytil, vidíš ho pod námi? Kde? Co se tam drží od Nepanikař se! Zase mi to nebudeme dolů. Počkaj, to má nějaké tryskové motory? Ne, pozri, co se to děje? Ty vole, to nějaké... Frajeřina by byla skočit na ten dolní a... Ne, ty to by už nebyla vůbec. Jay-Z, proč si myslíš, že chceš teda paní skočit? Jay-Z! To prkvenče, tak to bylo o kouchtíček. Musíme jít na loď. Hledaj nejbližší loď. Na levo. Já neplavím, rychlo. Já taky nemám swimming. Rychlo, tu Ježiš, vlevo. Já jsem se utopil. Ne. Já jsem se do druhého vyndoval. Kate. Ty vole, oni prevrhli loď. Jdu tam za vámi. Zkusím vás najít někde. Já jsem na lodi. Tak jste jediný, přidej si to. Ne, ty vole, oni to prekočili, to jsou retardi. Lidi, mohli jste vidět napravo, jak jsem vedl, ale teď se podívejte, kdo je v druhý klasi. Aje. Opět. Oni ma tu nechali, lebo jsem jim prevrátil loď, tak prevrátím druhou loď. Ale krásně jsem si sednul na svůj vlastní loď. Nevím, jak si řídí. A konec, vyhráli jsme. A já jsem umřel jak retard, nezapnu plavání. Ty tu kokos, nie, já jsem mal plavání zapnuté. Já jsem to nestihnul. Asi v lobby? Máme tu aj peknú hudbu na konci. Ne, ja som pod lodí a umíram. OK, ja vám všetkým ďakujem, Ty vole! Ja vám všetkým ďakujem, ktorí ste to dopozerali do konca. Ďakujem Tenočkovi, že tu bol so mnou. Jasný, ahoj. A my sa vidíme niekedy na budúce. Majte sa krásne a čau.